Dneska se v zahradě Orlovny slaví 15 let výročí pastelky a protože je to velká oslava a důvod k oslavě, tak jsme to pojali ve velkém stylu a je to první akce, kdy pastelka dělá takovouhle veřejnou věc jenom proto, že je tady v Líšni takovou dlouhou dobu. Pastelka začínala v roce 2003 a začínala jako malé klubové sdružení a maminky se scházely jenom dvakrát v týdnu a s dětma tvořili, zpívali, hráli si a celý ten život se dělali pouze na Kotlance. V roce 2007 se pastelka přesunula do stávajících prostor a od roku 2007 se z toho stalo celotýdenní rodinné centrum s provozem od pondělí do pátku a v roce 2013 přibyla školka a v roce 2017 přibyly jesle. Pastelku zakládali 3 nebo 4 ženy, které to dělali jenom ve svém volném čase pro zábavu a protože věděli, že je to velmi důležitá věc, aby maminky měly tu možnost seberealizace i s těmi dětmi. A dnes je to tým 14 žen, které pracují na částečné úvazky nebo na plné úvazky. Takže ten rozdíl je tam naprosto enormní a díky tomuto zázemí se z pastelky stalo profesionální rodinné centrum. My bychom rádi, kdyby pastelka dál zůstala tím pilířem rodinné politiky v Brně Líšni, aby dál dávala tu podporu těm rodičům, kteří se starají o ty nejmenší děti a dál podporovala a reflektovala rodinnou politiku České republiky a byla nápomocná tomu, aby ty ženy měly možnost vrátit se do práce podle jejich potřeb a podle toho, jak jejich rodina si to představuje a ne podle nějakých diktátů musíš, nesmíš. Moje přání pro pastelku dnes k dnešním 15. narozeninám je dál mít kolem sebe tým báječných žen, které svoji práci mají víc než rády a milují děti, se kterými pracují.